Kamarádi, cíl se blíží, je třeba přidat do kroku, odhodit vše, co nás tíží, na naší cestě po kroku. Je konec bíry, je konec hladu, je konec lodejství světa žádu. Bylo 8 hodin a 15 minut, když předseda Senátu státního soudu v Praze dr. Karel Trudák zahájil hlavní líčení největšího politického procesu v historii Československa. Komunisté mu říkali proces s vedením záškodnického spiknutí proti republice se skupinou doktorky Milady Horákové. Nám se z něj dochoval světově unikátní 6,5-hodinový filmový fragment, se kterým vás ve spolupráci s Národním filmovým archivem seznámíme. Původní materiál procesu s doktorkou Horákovou byl natočen na originální nitrátní negativ, který byl materiálem prudce hořlavým, a čím ten nitrátní materiál je starší, tak jeho zápalná hranice vlastně klesá. V tom je ten materiál nebezpečný a naší prioritou bylo převést tenhle ten nebezpečný materiál na nějaký bezpečný. Ovšem to bylo možné až teprve v roce 1990 na acetátní podložku. My jsme začali 1.1.1969 generální inventarizací v depozitáři prudce hořlavých filmů. My jsme věděli, že nějaké materiály z Nitra tady budou uloženy. No a tak jsme zjistili, že je to téměř 80 krabic procesu Horákové. Takže jsme to prověřili, že je to kompletní, pak jsme tomu dali prostě falešné čísla a bylo to tady 20 roků až do listopadu 89, kdy jsme pak okamžitě ten materiál překopírovali ve filmových laboratořích. Proces s Miladou Horákovou je jeden z tisíců procesů, protože s předstátním soudem stály stovky a tisíce lidí. V Národním archivu jsou uloženy dokumenty od začátku, kdy byl proces připravován, až vlastně po dobu, kdy byly tresty vykonány a potom některá následná řízení. Byly nalezeny stenografické záznamy z celého procesu u státního soudu a potom v rámci fondu Karla Klose. Je tady i ten původní stenozáznam a je tady strojový přepis. A tam je teda zachycen úplně celý proces věrně tak, jak byl. Dalším unikátním pramenem pro naše vyprávění je dochované vysílání Československého rozhlasu. Rozhlas vysílal záznamy procesu, to víme bezpečně, protože vždycky na začátku vysílání v 5 hodin byla připravena anonce na to, co se ten den bude vysílat. A ta anonce počítala s průběhem vysílání tak, jak bylo zaznamenáno v tehdejším věstníku. To znamená, že po skončení hlavní zpravodajské relace navazovaly různé hudební pořady a tak dále po 20. hodině. A v průběhu první poloviny procesu vždycky došlo k programové změně. To znamená, oni s tím, že budou rozhlasové noviny prodlužovány, nepočítali. Tehdejší programový ředitel Mirko Očadlík byl nucen k tomu, aby vydal oběžník, kterým tedy obeslal veškeré vysílací okruhy tehdejší a nařídil, že v případě, že budou rozhlasové noviny delší než ty plánované 2 hodiny, tak se veškeré následující pořady zkracují bez náhrady. To znamená, pro ně byl ten proces velmi důležitý a byla to priorita. Venku byl ten den zdánlivě jako každý jiný, ale uvnitř budovy státního soudu v Praze na Pankráci usedlo na lavici pro obžalované 13 mimořádných osobností. Státní žalobce vznesl žalobu pro zločin vyzvědačství a zločin velezrady podle zákona na ochranu Lidově demokratické republiky, kterou komunisté tehdy již déle než 2 roky řídili. Až na doktora Křížka všichni obžalovaní požádali, aby jim byli ustanoveni obhájcové z úřední povinnosti a státní soud ustanovil obžalovaným obhájce ex offo. Vše mělo vyhlížet jako obyčejný trestní proces. Základem našeho vyprávění bude hrubý filmový fragment. Na některých místech chybí obraz, jinde zvuk. S oporou o stenozáznamy, záznam o procesu a dobové rozhlasové vysílání se pokusíme vám přiblížit průběh procesu z dochovaných pramenů. Paní obžalovaná, vy se jmenujete? Milada Horáková. Doktor Milada Horáková. Za svobodná jste se jmenovala? Králová. Králová.
O Miladě Horákové říkával Vojta Beneš, což byl starší bratr prezidenta Beneše a jinak tedy známý sociálně demokratický poslanec pravicové orientace, že Milada Horáková je nejchytřejší žena, kterou v Československu máme. Chtěla studovat medicínu, ale protože velkou autoritou byl její otec, který ji velmi zrazoval od té medicínské profese a naopak ji nabádal, aby šla tou cestou té sociální práce a protože by bylo nejideálnější, kdyby absolvovala práva. Váš otec žije? Ano. Jaké má zaměstnání? Penzista, obchodní zaměstnanec. Vaše matka se jmenuje? Zemřela a narozená Belíšková. Narodila jste se kdy? 25. prosince 1901. Základ toho procesu s Miladou Horákovou a spol. Už můžeme hledat před únorem, když politické zpravodajství připravovalo proces proti takzvané špionážní aféře v Mostě, na kterou měli být napojeni vedoucí představitelé Národně socialistické strany. Zenkl, Drtina, Krajina. Tenhle proces únorem 1948 skončil. On se odehrál potom, ale už bez těch funkcionářů Národně socialistické strany, kteří byli většinou v exilu. Přislušíte? Do Bělče nad Orlicí. Poslední vaše bydliště? Praha 16, Zapova 3. První takové sledování jako organizované skupiny začalo někdy na jaře roku 1949 a v podstatě až do října 1949 neuvažovali iniciátoři a organizátoři toho procesu, že vedoucím bude Milada Horáková. Proces s Miladou Horákovou měl zastrašit československou veřejnost, zahnat všechny skutečné i potenciální odpůrce komunistického režimu do defenzivy, zbavit je všech nadějí, přimět je k tomu, aby se stáhli do pasivity. Následné zprávě z prosince 49 a potom z ledna 1950 už bylo jasné, že v čele se objevuje Milada Horáková a nestával. Organizátoři ze Státní bezpečnosti měli tři varianty nebo tři úvahy o vedoucích té skupiny a vždycky to byla žena. Zeminová, Horáková, Kleinerová. Já si to vysvětluju tak, že ten režim chtěl ukázat, vyřídíme si to s vámi bez ohledu na toho, o koho se jedná. A odsoudit ženu byl v podstatě zvlášť šokující akt. Byl to taky moment mezinárodně politický. Komunistické Československo chtělo nepochybně ukázat, že snahy formující se československé emigrace jsou marné a neúčinné. Uvědomme si, že v roce 1949 vznikla Rada svobodného Československa, že krátce poté začalo vysílat Rádio Svobodná Evropa. Zdálo se, že studená válka dříve nebo později přeroste v regulérní válečný konflikt. Proto komunistické Československo se snažilo ukázat, že vnitřní opozice v Československu neexistuje a že režim má všechno pod kontrolou. To jsou druzí a soudružky pevným krokem před. Laščovička, který byl velvyslancem v Sovětském svazu, nejdřív posílá ohromný nadšení, to, že Sověti uznávali, jak ten únor se vyřešil, že to je výborná taktika, chválili Gottwalda. A za dva měsíce už Zorin mu říká, že Československo je moc liberální, takže dokonce Zápotocký mluví o tom, že bude přijatý nový emigrační zákon a kdo chce, ať odejde a že se to všechno pouští na západ a že to je takový divný. A Gottwald jede na Krym ke Stalinovi, má s ním tři schůzky,
bere sebou vždycky Martu, manželku, což je taky nezvyklý, obvykle to bylo mezi čtyřma očima. On se bál i se mu podívat, myslím, tomu Stalinovi do očí nebo co. Jo? A zatímco on je v Moskvě, tak Slánský tady už říká, byli jsme moc liberální, až se vrátí Gottwald, přijmeme ostrá opatření, reakci už potrnulo a začíná vyvádět a sotva Gottwald přišel a už to spustili. Tábory nucených prací, politiku ostrýho kurzu a už to začalo. Jste vdaná? Ano. Poslední vaše zaměstnání? Úřednice Ústředního národního výboru hlavního města Prahy. U Milady Horákový jeden rys po celý její život je velmi dominantní. A sice neustálá potřeba pomáhat druhým lidem. Když studia měla za sebou, tak dorazila tedy do toho Ústředního úřadu sociální péče. Jehož ředitelem byl doktor Petr Zenkl. Došlo v posledních 5 letech ke změně vašeho povolání. Ano. A v jakém směru? Byla jsem poslankyní strany Československých národních socialistů od roku 45. do roku 48. do února a v té době jsem nevykonávala své povolání. No, mně jde o to, paní obžalovaná, jaké jste měla zaměstnání? V té době jsem měla dovolenou k výkonu poslaneckého mandátu. Ano. Ona byla po válce také místopředsedkyní Svazu osvobozených politických vězňů, jako sama za války vězněna. Jenomže prezident Beneš přímo tedy ji vyzval, aby šla do aktivní politiky. On to zdůvodňoval tím, že je velmi známá právě v rámci toho ženského hnutí, že velice vysoko je oceňovaná ta její dosavadní sociální práce, čili že tento typ lidí je třeba, aby se podílel přímo na politickém dění v osvobozeném státě. Ona ze začátku váhala, ale potom tedy na tuto výzvu prezidenta Beneše reagovala kladně, čili navázala na své stranictví v Národně socialistické straně z období první republiky. Ona do této strany vstoupila v roce 1929. Jaké je vaše vzdělání? Vy máte právnickou fakultu? Ano, s doktorátem. Doktorátem. Studovala velmi úspěšně. Bavilo jí to a chtěla něco nejen pro sebe a pro svou budoucnost, ale pro společnost své země, kterou milovala, udělat. Paní obžalovaná doktorko Horáková, slyšela jste obžalobu, porozuměla jste jejímu obsahu? Ano. Víte tedy, co se vám klade za vinu? Ano. Cítíte se vina těmi skutky, jež jsou v obžalobě uvedeny a které se vám kladou za vinu? Cítím se vina činy, které jsem doznala a které podle trestních nesplatných zákonů zakládají jejich skutkovou podstatu. O něch činů, jak v nich spatřuje státní prokuratura zločin velezrady a zločin vyzvědačství? Ano. K některým ovšem vývodům státní obžaloby bych měla ještě své poznámky. No, k tomu přijdeme. Paní obžalovaná, nemluvte v právnických formulacích. Řekněte nám, zda se cítíte vinou, že jste pracovala protistátně zločineckým způsobem proti lidově demokratické Československé republice. Ano, tím se cítím vina. Tak, to je jasná řeč. Paní obžalovaná, vy jste povedala, že podle nesplatných zákonů se cítíte vinnou. Tážem se vás, či velezrada, špionáž podle předtím platných zákonů nebyla trestná? Byla. Děkujem, nepotřebujem já. Září 48 se uskutečnily v podstatě poslední velké masové protesty proti komunistickému režimu v souvislosti s pohřbem Edvarda Beneše. Bylo jasné i pro státní bezpečnost, že je potřeba jednoznačně změnit taktiku a upravit k tomu i trestní právo. Takže v září 1948 komunistický režim vyhlásil tvrdou linii, následně byl přijat zákon 231, který postihl skutečně 10 000 osob za věci, které se třeba soudily dříve jako přestupky, anebo se dostávaly velice malé tresty, nebo se nesoudily vůbec.
a v podstatě bylo možné odsoudit kohokoliv jenom za pouhý úmysl nebo za nějakou slovní proklamaci či pokus o útěk za hranice poměrně dlouholetým trestům. S Miladou Horákovou bylo pozatýkáno 650 lidí. Z nich bylo obžalováno a postaveno před soud 639. 11 jich bylo vyřazeno. Z těch 639 lidí ty byly rozděleny do 630 skupin. První byla ta 13členná mladina, kde byly ty 4 rozsudky trestu smrti a celkem bylo popraveno 10 lidí, ještě 6 k těm 4 s Miladou. Další, které zbývají, ti dostali 7850 let těžkého žaláře. Čili to bylo na osobu přes 13 let. Jestliže jsme hájili, zejména v roce 1947, už po červnu a červenci, když byla jasná otázka Marshallového plánu, jestliže jsme hájili větší připtělení. Prosím, mě nejde o věc, mě nejde, paní obžalovaná, abyste mě rozuměla. Mně nejde o to, abyste líčila náladu, abyste líčila skutečnosti, nýbrž mě jde o tu náladu. Jaká ta nálada byla? My jsme chtěli zesílit vliv západních mocností, aby vyrovnal ten vliv, který ze spojenectví... A nebo aby převyšoval ten vliv západu. V té době, kdy já jsem pracovala v komisi, šlo hlavně o to vyrovnání, poněvadž v té době byla otázka takto postavena. Od roku 1948 obžalovaná doktorka Horáková byla zaměstnána v Ústřední národním výboru hlavního města Prahy, a to až do svého začení v září minulého roku. Já jsem s únorem a s jeho provedením nesouhlasila. A postavila jsem se proti němu záporně. Záporně. Mluvila jste o těchto věcech také... S předsedou strany doktorem Zenklem? Ano. Navštěvovala jste? Doktora Zenkla jsem navštěvovala poměrně dosti často po únoru v jeho bytě, vzhledem k našemu dlouholetému spolupracovnickému a přátelskému vztahu. Petr Zenkl byl středoškolským profesorem a nejen to, on napsal i některé školní učebnice. Jakmile dosáhl 21 let, vstoupil do Národně socialistické strany. Nejdřív začal pracovat v sociální oblasti, což mu zakrátko vyneslo post starosty Karlína a potom stanul v čele Ústředního úřadu sociální péče. O tom jsem mluvila se Zenklem. Výslovně jsem formulovala otázku tak, zda je toho názoru, abychom v jednání se sociálními demokraty... Paní obžalovaná, prosím, vstoupili. Já chci jenom vědět. A on odpověděl, že ano. A dal vám konkrétní nějaké pokyny, jak máte... Pokyny mě pro toto jednání žádné nedali, jen mě řekl, že to mohu být já. A na další moji otázku, zda jen já, označil také doktora Nestávala, kteří máme se sociálními demokraty jednat. No a teď v jakém směru se mělo jednat? Dal vám nějakou linii? Pro tuto věc mě linii nedal. On mě dal linii a pokyny pro věc, která byla zaměřena do tábora národních socialistů. Pro ilegalitu, která byla zaměřena do tábora národních socialistů. No, v jakém směru? Doktor Zenkl, a tady musím prosím prohlásit, mě osobně nepověřil vedením ilegality národních socialistů. Také v dopise, který jsem pak od něj dostala, výslovně stálo, že nikoho nepověřuje. Ale já jsem no to se jste cítila vázána. Snad nějaký dekret, paní obžalovaná? Ne, on mě ani také žádným způsobem nenaznačil, že bych já měla si osobovat právo být nějakým představitelem. Ale pokyny, které mi dal, jsem považovala já za závazné pro sebe, pro činnost ilegální, a také jsem potom je realizovala tím, že jsem v podzimu 1948 vytvořila nebo dala podnět k vytvoření té... K tomu se dostaneme. Já ale stále chci ještě slyšet ty pokyny, jaké to byly, ty pokyny. Pokud je mohu přesně formulovat, jsou obsaženy
tedy mé výpovědi, ale pokud je mohu přesně formulovat, otázka vyplývala z těchto podnětů. No, to bylo několik otázek. Předně se obraceli příslušníci strany a chtěli vědět v několika věcech direktivy. No, tak to by bylo příliš obšírné. Já mám zájem, jenom paní obžalová, já mám zájem na tom, jestli dal nějaký pokyn k tomu, co mají členové strany národně socialistické, kteří si přejí změny dělat a jak mají postupovat. Předně si přáli vědět lidé z našich řad, zda mají vstupovat do komunistické strany. No a na to byla odpověď, že hrozila-li by ztráta zaměstnání, existence, kterou my jim nemůžeme v té době zabezpečit, že mají vstupovat. Jen to zaměstnání nebyl také dán pokyn, aby tam místech, se snažili získat nějakou důležitou. A nebo jsou-li na důležitých místech, které by byly pozičními místy, které by měly význam pro nás, pro budoucí ilegální činnost, aby také do strany vstoupili. Nebylo to, paní obžalovaná, také proto, aby z těchto míst rozvraceli lidově demokratický režim? Doktor Petr Zenkl dával potom podrobné pokyny k protistátní a vyzvědačské činnosti. Učil své věrné, jak k rozvratu republiky udržovat styk s nepřáteli našeho lidu. Pardon, pan předseda, mezi tými některými členmi byl náhodou snad nějaký robotník, dělník český? V našem předsednictvu strany národně socialistické... Respektive z toho, co zostalo, nebyl. Nebyl, jak to? Paní obžalovaná, pak jste se všichni domluvili na tom, že bude někde nějaká schůzka. Kde to bylo? Před... No prosím, jenom mě odpovědět. To bylo ve Vinoři. Ve Vinoři, ano. Kdo byl pověřen tím, aby to místo tam obstaral, respektive tu místnost pro to? O opatření místa jsem požádala doktora Jandečku. Kdy to bylo? Pokud se mohu pamatovat, muselo to být někdy v září 1948. Dala jste mu nějaký tip panu doktoru Jandečkovi, nebo on sám? Nikoliv. Jen jsem vyjádřila přání Vojty Beneše, že si nepřeje se sejít v žádné veřejné místnosti, ani v žádné rodině. Nýbrž kde? Na místě, kde by nepodlehal té publicitě. Tak kdo tam všechno byl? Vy? Doktor Nestává? Na tuto schůzku jsem pozvala já doktora Pešku, Vojtu Beneše, doktora Nestávala a Jandečku. Byli tam lidovci, národní socialisté, sociální demokraté. Ta hodinová schůzka v podstatě neskončila žádným závěrem. Lidé se rozešli, aniž by bylo domluvené, že by to mělo pokračovat. V podstatě dohoda zněla tak, že by se mělo odpustit od nějakých riskantních akcí, že není dobré provokovat státní bezpečnost. Účelem této schůzky bylo dohodnout se o tom, zda je nutno vytvořit nějakou společnou základnu nebo společný orgán, který by měl buď vytvářet sám nebo koordinovat ilegální činnost protistátní činnost těchto různých směrů. Těchto různých směrů. Směřující k jakému cíli? Směřující ke změně režimu. Pane předsedo, dovolíte, prosím. Prosím. Paní obžalovaná, vy říkáte, že jste tam měli tedy vytvořit jakousi společnou základnu. Že ano? Pro protistátní činnost. My jsme se tam měli o tom dohodnout, zda takovou základnu máme vytvořit. No, a k jakému jste dospěli závěr? My jsme dospěli k tomu, že není vhodné ani časově, ani po stránce našeho vlastního názoru na jednotlivosti, zejména na určité konkrétní otázky, abychom vytvářeli takovou společnou základnu. Ano. A protože jsem chtěla... Jde o to, paní obžalovaná, jestli jste se na této schůzce zcela shodovali v tom, že tento režim lidové demokracie chcete odstranit a že budete o to usilovat. Ano, na tom jsme se shodovali. Na tom jste se shodli. Tak jste tedy vytvořili základnu kontrarevoluce u nás. Direktorium mělo být vedení československého odboje. Měla to být vedoucí skupina odboje, sestavovaná z bývalých národních socialistů, z bývalých lidovců, z bývalých sociálních demokratů a ze zástupce trockistů, že ano, to byl Záviš Kalandra.
ti byli prezentovaní jako vedoucí představitelé československého odboje, napojení na exil a jeho prostřednictvím exilu na západní kapitalistické zpravodajské služby a, ne, a nepřátelé. Jakmile chráníme zájmy buržoazie, musíme si přirozeně představit, ano, že v určité etapě průlom do socialistické, do přísně socialistické linie to je. Ano, byl to, paní obžalovaná, program protilidový. Byl to ten program, který byl v rámci socializující demokracie. Počkejte, nechte socializující demokracii a já se vás ptám, jestli to byl program proti lidu, proti jeho zájmu nebo ne. Byl to a prosím, program teď můžete proti, říct ano nebo ne. Byl to program proti přísnému uplatnění socialistické linie. Bezvýjimečnému uplatnění socialistické. Bezvýjimečnému. Prosím vás, paní obžalovaná, co myslíte, jak by asi přijali, s jakým nadšením dělníci továrny, která byla znárodněna, protože měla 500 zaměstnanců, s jakým nadšením by přijali svého dřívějšího pana továrníka zpět jedna ředitelské místo ve své továrně? S vědomím, že dále bude vykořisťovat jejich práci. Řekněte mi, jestli by to byli přijali s nadšením, či nikoli. Co myslíte asi tak? Já mám v této věci odchylné stanovisko, proto jsem se dostala do této činnosti. Když bych já měla odpovídat své názory, tak bych řekla, že v některých továrnách, ne vždycky a ve všech, ale v některých továrnách iniciativa a tvůrčí schopnost toho majitele. Paní obžalovaná, jestliže jste se domnívala, vy a vaši společníci, že dělníci nejsou ochotni dobrovolně vydat své továrny kapitalisty, řekněte mi ještě, za jakých podmínek jste si představovala, že se to vůbec může stát? Přirozeně za podmínky zvratu, změny režimu. Změny režimu a za jakých okolností mohlo k této změně dojít? Ty okolnosti souvisely podle mého názoru s otázkami světové konstelace. A sice konkrétně jsme je viděli ve třech možnostech. V možnosti války. Paní obžalovaná, jaké války? S kým proti komu? Války západních mocností proti východu, to znamená proti lidově demokratickým zemím. A na čí straně by byla Československo? Československo jako spojenec by muselo stát na straně Sovětského svazu. No a na čí straně, paní obžalovaná, by stáli bývalí SSáci z Německa? Já na to víte, že jsou tam ještě? Já na víte, to že jsou tam formování v organizace? Já na to nemohu odpovědět, až tyto poměry mi už nejsou známy. Slyšeli jste tedy. Obžalovaná dále už nic neví. Není známo, kde by stáli ve válce proti našemu lidu nacisté a SSáci, kterým svou rozvratnou činností připravovala půdu. Předstírá, že neví. My však víme. Výslech pokračuje. Amerika, ta by chtěla zde vyvolat jen rozvrat? A nebo? Pokud jde o Československo, se domnívám rozvrat. Rozvrat? Pokud ano. Jde o světové dění, domnívám se, že jde o věci dalekosáhlejšího konflikt. Konflikt, který ozbrojený. Ozbrojený, tedy vál. No, podávali jste vy potom takové, zatím jenom všeobecně, sbírali jste vy nějaké ty zprávy, projednávali jste je a tyto zprávy jste posílali takového druhu, které by k tomu účelu byly ano, důležité? Ano, já jsem takové zprávy shromažďovala, pokud jsem je někde slyšela. A ovšem velmi opatrně jsem z nich vybírala jen některé, protože zprávy, které jsem já podávala, měly sloužit k takové objektivní informaci těchto činitelů. Nechtěla jsem, aby upadly z důvodu, aby nediskreditovali tuto svou rozvratnickou činnost. Jsem nechtěla, aby upadly do zpravodajství, které šlo nad pravdu. Já nevím, jestli jsem se jasně vyjádřila. Ano, vy to příliš nějak já jsem formulujete. Prostě jim chtěla dávat poctivé řekněme zprávy. Řekněme otevřeně, já vám položím otázku. Podávala jste takové zprávy, které měly postavit poměry v Československé republice do špatného světla, že je zde špatně, zlé, to vymyšlené, vylhané? Zprávy, které měly napomáhat mé ilegální a jejich rozvratné prosím. Činnosti. To znamená, že musely být zprávy, které šly přirozeně proti, ne, proti lidově demokratickému, proti dnešním poměrům zde, že? Poslanci jako Milada Horáková, Josef Nestávala podobně nebyli postavami, které by byly schopné připravovat nějaký ozbrojený odpor. Oni byli svojí životní zkušeností bytostně politiky,
dávali přednost politickému řešení a skutečně se pouze jednalo i na té faře ve Vinoři pouze o politické diskuze, které v podstatě i podle tehdejšího práva nebyly vůbec trestné. Vy jste chtěla rozvrátit zde poměry, chtěla jste, aby došlo k novému, k jinému společenskému zřízení? Ano. Ano. Protože... Byla jste dále, prosím, paní obžalovaná, byla jste ochotna i k tomu souhlasit, aby byla válka vedena proti lidovým demokraciím i proti Sovětskému svazu, aby tento cíl váš došel uspokojení? Ano nebo ne? Ano. Ano. Prosté ano z úst obžalované a jaký cynismus a hrůzy válečné, utrpení a umírání tisíců znamená. Věděla jste, paní obžalovaná, že také ti, vaši patroni, v zahraničí, Zenka a Rybka, pracují přímo k rozpoutání války? Podle zpráv, které jsem od nich dostala, jsem viděla, že jejich možnosti působení v tomto směru jsou poměrně velmi malé. Ale že by v rámci svých možností, možností se o to tež snažili, co jsem ano. viděla. Budu ještě citovat dokumentární materiál v tomto směru v originále. Z výslechu plyne dále, že rozvratníci se snažili proniknout všude. V každé instituci měl být jejich člověk. Jeden z důležitých úseků, do něhož chtěli proniknout, byly odbory. Měli tam Františka Dlouhého. Ano. Kdo to doktor byl? Nestával doporučil přizvat tajemníka Československé strany socialistické, myslím, že se jmenuje František Dlouhý. A. Pane předsedo, dovolíte prosím k této otázce. Paní obžalovaná, zahájil Dlouhý rozvratnou činnost v odborech? My jsme o této otázce hovořili v našem výboru ilegálním a žádali jsme Dlouhého, aby si opatřil spolupracovníky, kteří by s ním otázky odborové řešili. A později se mluvilo také o jakési síti těch důvěrníků odborových. Vy jste také, paní obžalovaná, informovala doktora Zenkla, že ano? Ano. Ano. Já jsem sama navrhla a také jsem pak sama prováděla informaci Zenkla a Rybky o jednáních na tomto výboru. Sama jste ji napsala, koncipovala? Zprávu, kterou jsem posílala Zenklovi, jsem zcela sama napsala, ano. koncipovala i odeslala. Prostřednictvím koho jste ji odeslala? Odeslala jsem ji za pomoci doktora Kašpárka, bývalého úředníka ministerstva zahraničí. Dostala jste na ní odpověď? Ano, později, po delší době jsem na ní dostala. Co to bylo za odpověď? Od koho to byla odpověď? Byl to Zenklův dopis, o němž se domnívám tedy, že to byl Zenklův dopis, byl přepsaný na stroji, ale z vyjadřování, z formy, která mě byla velmi dobře známa, mě ten dopis jsem identifikovala jako dopis Zenklu. Ano. Dostala jste také dopis od Rybky? Ano, dostala jsem také dopis od Rybky na podzim 1949. O čem pojednával ten dopis? Ten dopis prosím. Byl obsáhlý. Prosím, pan prokurátor v této souvislosti. Pane předsed, paní obžalovaná, je to tento dopis, byl vám předložen? Snad, že by pan prokurátor z něho ocitoval nějakou stať? Amerika potřebuje ještě určitý čas k výzbroji, aby vytlačila definitivně Sověty z Evropy. Mezitím bude propagačně využívat hospodářské nesnáze Sovětů a satelitů mezi těmi západními politiky, kteří mluví o tom, že se podaří vytlačit Sověty z Evropy bez války, je více přání než reality. Pane prokurátore, je to zkreslený obsah, ale je to obsah. Je to nějaký výpis nebo opis z toho dopisu? Ten dopis byl rozsáhlý, byla to zpráva situační, zahraničně politická, pak to byla zpráva o cestě Rybkově do Itálie a potom to končilo takovým instrukčním závěrem a závěrem týkající se... Paní obžalovaná, ale tyto, na tyto věty si pamatujete? Obsahu ano. Ve stylizaci se mi zdají být jiné. Rybkův dopis a jeho směšný, zmatený obsah koloval mezi rozvratníky jako nějaká zakládací listina zoufalého spolku zkrachovaných politiků. Obžalovaná starostlivě pečovala o jeho rozšiřování. Sdělovala jste ještě dalším osobám? Ano, myslím, že jsem o něm hovořila s kolegyní Kleinerovou a že jsem o něm hovořila rozhodně také s Přeučilem. 8. listopadu 49
ve 4.00 zazvonili zvonky u 380 funkcionářů a svezli nás do Ruzině a tam začal ten kolotoč přípravy toho velkého procesu, který měl být veřejný, který původně měl být jenom z naší partají. První sovětští poradci k nám přišli v říjnu 1949. Byli to dva, kteří vystupovali pod jmény Makarov a Lichačev. Oba to byli funkcionáři, kteří dělali Rajkův proces. A oni v podstatě ten proces, celou tu koncepci vytvořili, nebo v zásadě se na ní největším dílem spolupodíleli. Protože to byl první velký organizovaný monster proces v Československu. Stalin vytknul našim soudruhům, že jako nepokračujou dost ostře, už v té době Maďarsku šly popravy a u nás nic se nedělo, takže došlo k tomu, že sem přijeli ty odborníci sovětští. No a potom, jako se řeklo, ne, tak tohle je žvanění, protože se dělali protokoly jakž tak odpovídající situaci. Řekli, ne, tohle se roztrhá, sežerete to a teď budeme dělat protokoly jinak. Takzvané otázkové protokoly byly otázka, odpověď, otázka, odpověď. A v té otázce už byl vyjádřen, když ne přímo odpověď, tak aspoň záměr, co se sledovalo, co se čekalo. A tyhle ty otázkové protokoly potom byly zpracovány, takzvané scénáře pro soud. Účelem bylo přimět vyšetřovaného, aby přiznal činy, které nespáchal. Postupně byly vytvářeny kombinace jisté polopravdy a nakonec i lži, které měly určitý reálný základ v událostech, které se staly a o kterých původně vyšetřovaný vypovídal. Nakonec byly tyto informace zasazeny do nového rámce, kdy naprosto neodpovídaly tomu, co se skutečně stalo. V konečné podobě šlo o to, aby se ten vyšetřovaný s tou verzí, která v podstatě odpovídala budoucí režii toho procesu, ztotožnil a přijal za svou. Konečná podoba výslechů tak měla nakonec podobu určitého memorování a utvrzování vyšetřovaného v té verzi, kterou si vytvořili vyšetřovatelé a další organizátoři toho procesu. Západní imperialisté nedovolí totiž, aby tady byl malý samostatný stát Československá republika. Že tady bude muset být nějaký zvláštní federativní útvar. Je to tak? My jsme o této federaci hovořili. Hovořili jako o nezbytném důsledku jediném, který tady bude po eventuálně té vaší válce, kterou jste zamýšleli. Je to tak? Ne, tak pane předsedo, jako o nezbytně nutné. My jsme o tom hovořili jako o jedné myšlence, která se v té době projednávala. Žádné také stanovisko na nás nebylo, abychom k tomu zaujímali, ale museli jsme se i tímto problémem zabývat. Čili jinými slovy řečeno, tato koncepce na západě vám byla známa, bylo vám známo, že emigrace, zrádná emigrace s tím počítá, ano? Ano, bylo to známo mě i z našeho tisku, protože se s tím polemizovalo, i naši veřejní činitelé polemizovali ve svých vývodech veřejných právě s tímto stanoviskem, které bylo připisováno Rybkovi jako mluvčímu pro tuto konfederační otázku. Paní obžalovaná, ještě jednu otázku. Pane prokurátore, jste... prosím, obsáhla ta otázka? Nebude. Poněvadž přerušíme pak jedna. Paní obžalovaná, tady jste slyšela o tom, že tento pán doktor Eduard Táborský, svého času vynikající diplomat Československé republiky, označuje takový stav, kdyby nedošlo k válce, za Mnichov. Vy jste sama zažila Mnichov? Že ano? Ano. Vy jste ho prožila? A velmi cítelně. A co tomu říkáte? Co tomu říkáte, že se označuje stav, kdy dojde k dorozumění mezi Západem a Sovětským svazem za Mnichov z hlediska emigrace? Musela jsem jistě o tom také vážně uvažovat a také, pokud se pamatuju, jsem se tím velmi obírala. Po Mnichovu, kdy ona se zapojila do domácího odboje, byla v petičním výboru Věrní zůstaneme, tak tady se začala připravovat nová ústava. A ona tady připravovala materiály týkající se sociální oblasti a ten hlavní ústavář
skutečně tedy jaksi respektovaný znalec ústavního práva, byl pravicově orientovaný sociální demokrat profesor Zdeněk Peška. Ona prodělala několik věznic za protektorátu. Poslední roky dva, myslím, trávila v Terezíně a tam teda zkusila strašně moc. Říkala, no možná, že jsi si nevšim, že nosím jenom dlouhé rukávy. To si budu pamatovat do smrti. A vyhrnula rukáv a ukázala mi a měla tadyhle ještě na zápěstí, na ruce tři jizvy. Úplně se tam strčil tušku. Takže chápu, že se bála. Odpoledne výslech obžalované Horákové pokračoval a nakreslil také obraz tak řečené emigrace, která se shoduje toliko v nepřátelství proti našemu lidu a republice, ne však, když jde o koryta a žolt od amerických štváčů. Já jsem už odpověděla hned v počátku, že v době války by logicky z celé naší činnosti vyplývalo postavit se na stranu nepřítelovu. Ano, se pátou kolonu. To znamená, já bych to sama osobně takto nechtěla nazvat. Ale prosím, nemohu namítat, jestliže to nazýváte tak vy. To byl tedy účelem v případě války, ale my jsme v tom stádiu činnosti, ve které se celá tato práce nalézala, byli hlavně před druhým problémem. Co bychom chtěli dělat, kdyby se nám podařilo, nebo kdybychom docílili zvratu toho režimu a zvratu těch poměrů. A tady bylo nutno si vypracovat a ujasnit. Myslím, že pili na kožu medveďa, který byl živý, zdravý a zrastal, rozmáhal se, nie? Bylo předčasné, paní obžalová. Paní obžalovaná, proč vy říkáte, že byste to nechtěla nazývat takovou činností páté kolony, jak jsem ji nazval já? Já si pod pátou kolonou představuji to, co jsem dosud cítila pod pátou kolonou, cizí, nepřátelský živel, národně odlišný. Podle mého názoru se vedení Komunistické strany Československa poměrně dlouhou dobu bránilo tomu, aby uspořádalo nějaký takový obdobný proces, jaký proběhl třeba v Bulharsku nebo v Maďarsku. Ale nebylo to nic platné, protože ten tlak z Moskvy byl neobyčejně silný. Odrážel Stalinovu snahu zlikvidovat všechny opoziční tendence, které by mohly případně vyvrcholit v něčem takovém, co udělal Tito a jeho soudruzi v Jugoslávii. To znamená, že by některý z těch států komunistické soustavy odtrhli od Sovětského svazu nebo případně dostali do opozice vůči Moskvě, tak jako se to podařilo Titovi. Říkala jste, že jste je posílala do zahraničí? Posílala jsem je do zahraničí Rybkovi a Zenklovi. Měla jste určité cesty k tomu, jaké to bude cesty? Jeden dopis mě byl doručen norským příslušníkem Andersonem. Je vzkaz ústní, nikoli v dopis. S kým norským příslušníkem Andersonem? Kdo to byl, ten norský příslušník? Já jsem poznala tohoto muže jako tajemníka Svazu osvobozených politických vězňů norských v roce 1947 zde v Praze jako místopředsedkyně zdejšího svazu. Jak si, paní obžalovaná, asi myslíte, že označuje pracující lid vás, a to nikoli již v nějakých tajných kódech, ale v docela otevřené řeči mezi sebou. Paní obžalovaná, dále... Já vám to ještě zodpovím sám, prosím. Říká vám slovy zákona, že jste zráci vlasti a válečními paličky. Základním znakem monster procesu je, že musí šokovat společnost. Čili musí se v něm nahromadit tolik zločinů a trestných činů, které tu společnost ohromí. Velezrada, špionáž, příprava dokonce k zabití, terorismus, příprava války, ty nejhroznější trestné činy musí být v něm zahrnuty. Když někoho žalujete za tyto trestné činy, tak mu nemůžete dát měsíc věznice. Musí mít jedinou smrt nebo doživotí. Čili v té celé koncepci těch procesů už je vlastně rozsudek. Dostávala jsem různé časopisy zahraniční vůbec,
když zde nebyly legální cizí časopisy lehce k dostání. Paní obžalovaná, jsou to snad tyto časopisy Čechoslovák v Norsku? Také byl mezi nimi Čechoslovák v Norsku. Já prosím, pane předsedo, předkládám na vytisky těchto časopisů a prosím, aby prostě jsou konstatovat, že obsahují články hanovící Československou republiku a současně předkládám šifry obžalované zabavené a fotografie rekonstrukce nálezu šifrovacího klíče psacím stroji doktorky Milady Horákové. Zde to bylo u vás nalezeno také, poznáváte to, že je to ten? Ano. Ty vaše poznámky, kde jste ano, ten ano, já jsem to také měla, při vyšetřování ověřila vlastnoručním podpisem. Vlastnoručním podpisem. Předsedu Trudáka dále zajímá, zda jí Růžena Pelantová, kterou Milada Horáková znala ještě z magistrátu, požádala, aby jí pomohla získat mikrofilm. U inženýra Šopra, který byl tehdy v exportní firmě, kde jsem se domnívala, že by takový cizí výrobek byl získatelný. Ano. Víte, věděla jste už tehdy, čemu takový přístroj slouží? Ale jistě, no, mikrofilm. Tak je znám jako snadná pomůcka k fotografování věcí, které se v nejmenším rozsahu mají transportovat nebo mají se tedy... Tedy jste věděla, že by to sloužilo špionážním jistě, účelům? Protože šlo o seznamy, na kterých jsme měli my národní socialisté mimořádný zájem. Paní obžalovaná, mě překvapuje vás, že pan Jakš nabízí vnuka Sudety zpět Československé republiky. A pan Hubert Rybka hovorí, že by bylo lepší, kdyby ostali v rámci Německé říše. Mně o tom nic není, pane prokurátore. Prosím, jestli chcete pozrieť se na ten dokument, já vám ho dám k dispozici. Já prosím, věřím, ale není mi o tom nic známo, nemohu se k tomu paní nějak... obžalovaná, hovorili jsme o Středoevropské federaci. Počítali jsme s tím, že rozhodně nebude to Československo, které by určovalo tu formu uspořádání Evropy samo, nýbrž, že tady budou ty mocnosti, které vyhrají válku proti Sovětskému svazu, ano. Které by určovaly mnohem víc než Československo tyto paní obžalovaná, formy úpravy. Paní obžalovaná, to by znamenalo ovšem rozmělnění Československa v nějakom útvaru, který by vyhovoval nie Československo, ale cudzině, ano? To bychom byli, pane prokurátore, nepřipustili, kdybychom my do toho... Paní obžalovaná, ukážte mi tě síly, které za vámi vůbec stály za prvé, a ukážte mi tie sily, ktoré keby ste kolaborovali s Američanmi, zadržali americké ruky, aby sem neposlali Jakša a SSA. Na základě toho, co se podařilo od vyšetřovaných zjistit a toho, jak měl konečně vypadat proces, tak byl z těch informací sestavená jakási režijní kniha, kterou společně sestavovali vyšetřovatelé, sovětští poradci a v konečné fázi i zaměstnanci justice. Ty konečné protokoly by byly nakonec předkládány ke schválení i politickému vedení KSČ. Po 10. rokoch nové hlasování o tom, mají-li by Sudety připojené, alebo nie k Německu. Byl by to nový Mnichov, paní obžalovaná? Já se nemohu, pane prokurátore, k tomu vyjádřit. Dobré, děkuji. To není můj materiál. Je to Středoevropská federace, paní obžalovaná? Tak to tedy mysleli a myslí vůdcové tak řečené emigrace, kterým se u nás pokoušejí sloužit lidé druhu obžalované Horákové a její společnosti. Svých cílů chtěli dosáhnout válkou a obžalovaná rozvinuje perspektivy své skupiny. Prosím. Sama nesouhlasila, protože jsem to nepovažovala prosím, z hlediska mezinárodního za nějak prakticky uskutečnitelné, že jsem mluvila a počítalo se v tom výboru o té možnosti diplomatické cesty. Paní obžalovaná, mezinárodní volbách pod mezinárodní kontrolou a tak dále. Volby pod mezinárodnou kontrolou. Paní obžalovaná, pamatáte se na určitý akt mezinárodné kontroly, na který jsme doplatili v roku 1938? Pamatují. A právě proto jsme... Paní obžalovaná, to je Mnichov a to je nová válka. Milada Horáková byla zatčena se svým manželem 2. srpna 1940 na Horním Dvradle na dovolené s malou Janou. No a gestapáci po roce stále nemohli Miladu Horákovou usvědčit z nějakých dalších vazeb na náš odboj.
ale potom bohužel díky jiným účastníkům toho odboje, kteří tedy byli také pozatýkáni, byli také vystaveni krutým výslechům, tak se nakonec tady ty vazby odhalily. A Milada Horáková měla původně navržen trest smrti. Její muž, doktor Horák, byl zemědělský inženýr, který se také podílel na odbojové činnosti a pro tu novou ústavu připravoval materiál týkající se zemědělské oblasti. Čili to byla jaksi ta jeho vina. No a ten soud proběhl v Drážďanech a oni vlastně se až teprve tam na chodbě po řadě let spolu viděli. Nicméně Milada Horáková nedostala trest smrti, ale 8 let káznice pro nedostatek důkazů. A on dostal 5 roků. Oba skončili v těch německých věznicích až do osvobození americkou armádou. Počítala jste s tím, že v případě války bude zasáhnutá možná i Praha? V každém případě, je-li válka, musíme počítat se zasažení všech cílů. Zasažení cílů, mezi nimi i Prahy? Přirozeně musíme počítat se zasažení všech cílů. Paní Obžalovaná, 16-ročnou dceru, je v Prahe? Ano. Děkujem, to je všechno. Po výslechu doktorky Horákové bylo přelíčení prvního dne přerušeno. Soudcům státního soudu, prokurátorům, vyšetřovatelům a zástupcům ústředního výboru KSČ nastala druhá směna. Dlouho do noci trvající porada se konala u náměstka ministra spravedlnosti, doktora Karla Klose, šéf režiséra procesu. Odtud se nám však filmové záběry již nedochovaly. Probíhalo tady přísně tajné hodnocení průběhu skončeného představení a osnovali zde další plány, protože hned příští den proces pokračoval.